Takže jsem u cíle. Dorazili jsme do Jeruzaléma. Stojím u zdinářků, neboli západní zdi. Zeď je pozůstatek chrámu, který byl dvakrát zbourán. Tady ráno půjdeme na chrámovou horu, kde je mešita. A teď tady stojím na nejposvátnějším místě židů. Což je synagoga pod širým nebem. Tamhle je vchod a to vede pod hradby. A tam je srdce judaismu. Tady se díváme na Jeruzalém, napravo na muslimskou čtvrť, vlevo na židovskou čtvrť. To náměstí tady vzniklo tak, že zbourali baráky po šestidenní válce v roce 67 a proto tady vzniknul takovýhle velký prostor. Jsem tady bohužel sám, protože chlapi a ženský jsou oddělený, takže já tady spokojeně medituju a Jana s Radkou jsou vedle, oddělený od pánů. Já je zkusím natočit, jestli mě odsaď nevyhoděj. Ano, tam meditují ženy. Tady meditujou chlapy. Podíváme se, jak hezky se klanějí. V těch jarmulkách, mám jí taky na hlavě, jinak se sem nesmí. V těch jarmulkách jsou židi sekulární a židi věřící. V těch čepicích nebo v těch kloboukách jsou židi ortodoxní. Takže jsou tady tři skupiny židů a je mezi nimi velký rozdíl. Tak, teď se zkusím natočit. Jsem já, takovouhle mám hezkou jarmulku, bez který by mě sem nepustili. Takovýhle mám přáníčko, který zastrčím. Jsou tam dvě přání za mě a za moji rodinu. Další přání je za Českou republiku. No a židi věřej, že tyhle ty papírky, které tady zasunou a které dvakrát ročně vyndavají a potom zakopávají na Olivecký hoře, tak tomu věřej, že to je přímý spojení do nebe. No a my ateisti tomu sice nevěříme, ale jako legenda se nám to líbí. Tak. K západní zdi by se nemělo přistupovat s foťákem. Ale já to zkusím. Už po mně koukají divně. Zkusím to a někam to přání zasunu. A jdeme pryč.
protože už na mě jeden Žid dělal ojojoj. Tak jsme to zvládli. Končíme a jdeme hledat ženy. Pokračování zítra.